No, dneska to máme nějak přeplněno. Já potřebuju naložit 5 paletových míst. Plno, no. Tak máme, kolik je hodin? 12:30. Já mám ještě hodinu 43 jízdy, ale pojedu tak maximálně půl hoďky a začnu hledat parkování, protože to bude zážitek něco najít. Když je pátek a tady tímto směrem jako moc, ono se jezdí pořád vlastně. Ale není to tak hustý ten provoz, takže by snad něco mohlo být volného, aspoň někde na osobáka, ale já budu končit s pauzou někdy v 10 hodin, to je zas ohubu to nechat do 10 hodin stát na osobákách. Uvidím, co kde najdu. A jako já bych tady ty Němce s těma osobákama, s těma jejich letkama a ksenonama poslal ze skály dolů. Já bych tady potřeboval na to auto namontovat nějakou pořádnou rampu, abych to zapl a to jejich auto se vypařilo. Věčně s dálkovýma jedou. Nevím, taky tady u těch dálkových doprav, proč se to nemontuje automaticky, rampa nahoru a hotovo. No tak my se uvidíme zítra, no. Přes den já přejedu do Francie a pojedu, no je to nejkratší, pojedu jako směrem na Paříž, pak to stáhnu dolů na, jakoby směrem na Dijon a pak na Orléans a rovně dozadu na Nantes. Protože originál navigace mě hnala přesto, tak počkejte, tak když se podíval na parkoviště tady, ale to je benzínka, to bude narvané, tady na benzínce ne. Jo, že pojedu rovně na Nantes a uvidíme, jak to půjde. Na Paříž mě hnala originál navigace trasa, co mě vypočítalo, ale přes Paříž tam se zdržím strašně moc, takže to nepotřebuju. Takže to stáhnu trochu víc dolů, doleva a na Orléans a je to. To by mě nasralo, kdybych tady viděl nějaké volné místa. Já bych potřeboval dojet za Norimberg na to velké parkoviště, ale to mě nezbýde potom moc jízdy. A další pauzu, mám tam 30, mám udělat, tak další pauzu se mi dělat nechce, no. To zbytečně půjdu později spát, to radši, bych to nejradši tak kolem 1 hodiny zastavil, a abych mohl vyjet v 10 hodin. Teda vůbec nevím, jestli mám 9. Já jsem dělal pauzu vlastně z neděle na pondělí. Pondělka na úterý, a jo, měl bych mít. Já jsem dělal tento týden 1 9. Já jsem měl vlastně v úterý odpoledne už jsem byl doma, středa, čtvrtek jsem byl vlastně doma a teďka pátek vyjíždím. Jo, to bych měl 9 ještě mít. No nic, je to zbytečné, stejně není co vidět tady takhle večer, takže čus a zítra. Tak jsme ve Francii.
Já už jsem udělal 45 pauzu. Parkoviště narvané a ještě tady jsou místa. Jdu na benzinku a samozřejmě přijede zájezd autobus. Včera, jak jsem tankoval na Šelce na D5, tak autobus zastavil mezi stojanama. Vypl to, všichni se vyhrnuli ven a cigárko a podobně. Tak jsem tam za ním šel a říkám, jestli netankuješ, tak to seber a někam to odstav. Jinám a hotovo. Přijdu na benzinku a ženská pokladní říká, dobře jste je vyhodil, můžete jezdit častěji. Říkám, tak co tam má stát? Říkám, kafe si můžou pít i na parkovišti. Kuňa, ten zájezd to je z Německa. Samá mládež, samá mladá mrdna. Ale to je ještě asi pod zákonem. Ale to chování, to je jak dobytci. Něco hrozného. Tak, mám chuť na polévku, tak si uvařím polévku ještě rychlou. A pokračujeme dál. Koupil jsem si bagetku a tyčinky a něco chřupat. Samá Litva, samý Polák tady. Tady není ani kam jít na tomhletom parkovišti. Já mám ještě 5,5 hodiny jízdy a budu parkovat až někdy o 8:30 nebo 9 večer, takže já si najdu něco lepšího. No a já tu mám ještě 650 do cíle. Mám ještě 2 hodiny jízdy, ještě hodinu a pošlo na to. Mám tam ještě dojezd 7 hodin 25 minut na vykládku, takže ještě hodinu, takže dnes zbyde 6:25 na pondělí. Vykládku mám od 8 do 12, takže já se nikam nepoženu. Ale kam já se hnu, tam prší prostě, to není možné, já to snad přitahuju ten déšť všude. Tam, kde se hnu, tam jsou záplavy. Takže buďte rádi, že nejezdím po Brně nebo po Praze. Díval jsem se před chvílí na radar a je tam prostě pěkný mrak. Beru to po dálnici, protože chci parkovat někde na benzínce, na dálnici, alebo aspoň na obyčejném parkovišti. Ale mám takovou chuť na nějaký zeleninový salát, že asi zvolím benzínku, protože obchod nikde neseženu. Tak, zbyde benzínka. Tak já jsem před Orleans, výkon došel, zaparkovaný, tady si můžu vybírat, kam to hodím, tamhle ještě jedno parkoviště pro kamiony, no, takže tady stojíme akorát dvě Volva z Valatransu a z Mosu, takže pohoda. No, asi půjdu navštívit tamhle tu budku za chvilku. Svítí a obě dvě zeleně, tak je to dobré. Pak si udělám večeři a jdu dneska chrápat. Tak, krásné dobré ráno. Dneska je neděle. Já jsem se po 12 hodinách vzbudil. Měl 12 hodin spánku, to jsem ještě nespal hodně dlouho. Já jsem si udělal snídaní. Měli jsme strach o nádrže a podobně o plachty, ale pohoda. Dá
se to. Zkusím potom, jestli se tady nedá někde, jestli tady nebude plot, ale jestli se nedá někam jít. A není tady slyšet ani dálnice moc, takže je to tamhle, je vál udělaný, takže totální klid. No a takže jsme po snídaní, umytí, vyčistěné zuby a jdeme si chvíli odpočinout. No, potom uvařím cestoviny, navařené druhé jídlo mám ještě z domu, takže to bude rychlovka. No a pak zkusíme zajít za kolegou. No a podívám se, jestli se tady nedá někde projít, je tady kousek vesnice. A není tam asi nic zajímavého, no. Ale uvidíme, necháme tomu volný průběh. Já stejně kolem půlnoci vystřelím zase, abych tam byl ráno tak v 8. Pak mě zbyde asi tak 2,5 hodiny jízdy, tak podívám se, kde je nakládka druhá, ta první a uvidíme, no. Necháme tomu všemu volný průběh, ne? No. Pohoda, klídek, sluníčko svítí, ptáci zpívají, kytky smrdí, co víc si přát? Tak, pondělní pozdravy z Francie. Já tady přejíždím kousek po neplacené. Za chvíli budu zase na dálnici. Momentálně jsem jakoby směrem na Le Mans. No a kolik to mám? Přes 2 hodiny na vykládku ještě. Je nějakých 1680 km bude za mnou. A to je taková malá porcička kilometrů, to není nic hrozného. Počasí je to zatím nádherné. To jsem ani nečekal, že bude tady takhle u nás. Prej zase chcálo jak blázen. Prej zase vyplavilo z pole kukuřicu, tak nechápu to. Když vyhrožovali někdy na jaře, že bude tak horké léto, jak bylo loni. Ale to byl asi jenom hrubý odhad. Tady je Aldi, ale ještě zavřeno. Tady je Aldi, ještě zavřené. Za 450,5 metrů zhruba ty jo, mega křižovatka. A já jsem vám chtěl něco říct a nevím co. Nějak jsem to zapomněl, ale já si třeba vzpomenu. Školáci začínají chodit do školy, no tak. Ani nevím, kdy tady mají prázdniny, jestli je to tak stejné jak u nás. Tak se vymutáme, tak jsme dobrý. Liška, chceš to komentovat za mě? Bacha kluváč, řeď teď prvním výjezdem. To je 4hranný kruháč, kurňa. Měl říct, běžte v prvním čtverci. A jedem. No. Za 950 metrů další kruháč.
z ruce zamotané do Vánočky. Vánoce ještě nejsou, aby se pletly Vánočky, ale tady toto je někdy hrozné, jak jdete mimo dálnici, tak ty kruváče, to je věc. Nevím, dneska nejsou nějaký upovídaný. Vůbec nic mě nenapadá. Tak já vám to asi budu pouštět jenom s hudbou a bude. Měl tamhle další obchod. Nějak mě bolí loket, asi ho mám tenisový. Proč na to stáří musí všechno polet? Už to není tak jak... Ve 30. Mistr Bricole. To je něco u nás podobného, jak je Bauhausa, nebo něco takového. Mistr Bricole. Bacha Kováč, řeďte druhým výjezdem. Zas další. Seru já vám na blinkry, no vidíte to. Prostě se dávají na kruháči blinkry i doleva. I kdybych ten kruháč objížděl celý dokola, tak pořád blinkr doleva. Jako flaster, kurňa, tam jsem chytil trošku okruhu. Flaster asi bych za to nedostal, nevím. Nikdy jsem to ani nezjišťoval. Ale prostě Francouzi dávají, tak dávám i já. A dávají to všichni, i Litvánci, i Němci a prostě všichni. Tak, tady musím najet na dálnici, tam už je zase 7,5 tuny. A teď, co držte jako víc, spíš vlevo. Vlevo, jo. Angers, Nantes, Tours. No a tady jsem zase na dálnici, takže tady už zas nic k vidění. Pojďme se vrátit. Ne, to bylo zrátka jako kusenka. Budeme se vracet. Za hodinu a půl vykládáme a jdeme zpátky. Naložíme Tenat, Slovakia. Ale tady už je ten kraj takový lepší, takový borovicový, takové pěknější, už je to blíž moři, Atlantiku, oceánu teda.
té moři. Aby mě nemusel nikdo opravovat. No a šviháme, no. Tak tady si projedeme další telepás. Ježiš, ten tam hází drobáky, kurňa. No, už to má. Jedeme. Tak, teďka jsme v Angers. Přes město se nejede, jede se po dálnici, takže přes město se nic neuvidí. Stejně jsou tu zábrany a podobně. Já jsem na vykládce. Tady to vykopu a musím přejet na druhou stranu Nantes. Ale zrovna tam, kam mám je, tak tam je asi 7 km kolona. Mě z toho trefí šlak. Tak se musím podívat, že bych to vzal druhou stranou okruhem. A hotovo. No, žádné čekání, hned na rampu. A je to. Žádné zdržování, hovadiny a podobně. Sice je ta couvačka na rampu tady taková krkolomná, ale dá se. Tady ty prkna mě tady zavazely. Jenom jsem čuměl, jestli tam netrčí někde hřebík. A jinak dobré. Tak já jsem složený. A tady máte tu novou dopravní značku. Ta spolujízda, jo? Tam nesmí nikdo vjet, jedou jenom osobní auta. Tady vpravo. Je to vlastně, když někdo sbírá lidi, prostě... Já nevím, veze 10 sousedů v autě do práce, no. Tak prostě letí tady v tom pruhu s tou ženskou značkou. No prostě i když je kolona, tak ten pruh je volný a letí jak šakal. Asi jo. No, kolona už je pryč, já jsem tady ráno po 8 hodině, takže všichni do práce. Ale tam někde, jak budu sjíždět, tak tam kousek kolony je, ale to nevadí. Já to naložím a pojedu směrem na druhou nakládku, mám tam najít parkoviště na benzínce. Tak doufám, že tam bude místo, ale to by mělo být teďka kolem poledne. No a nakládat druhou půjdu až ráno. Doufám, že na té benzínce bude tabák. Mám poslední dvě cigára, to je dobrý. Já jsem si totiž zapomněl koupit.
Tak doufám, že se tady nikde nezamotám. Tak a z tohohle, jestli se vymotáme, tak jsme dobrý. No, to já taky nevím. DAF. metrů a měl bych tam být ve Vajlantu. Kaž, tady je tabák, ale... Ale... Kuňa, kde to je? Bacha Kováč, jeď teď prvním výjezdem. Kruháči první výjezd. Saunier Duval. Duval, nebo jak se to řekne, nevím. A tady je ten prapor zasraný. No sláva, tak jsme tady. Tak, jdeme se nahlásit. Jdeme tam. Já vás tam sebou brát ani nebudu. Nevím, jestli se tam může točit. Tak, on se mě vyptává na hovadiny. Já jsem mu prdlozuměl. Anglicky taky nejde. Za 150 metrů, myslím, že to bude nejlepší otočit. Co to tady je za příjezd? Jsi tady dobře stoupl, ty vole. Zavazí tam, no. Byla přepojď, přepočtená trasa. Teďka mu tam zbořím ty ohrádky. Ale dobrý,
Mělnice doleva. Když já nevíš, kam pojedu, tak nekecej. No, máte smůlu, no, já to tady nemám kam postavit, jestli pojedu na rampu, tak potřebuju místo. Tak jdu ještě na druhou recepci. Tak já jsem na druhé nakládce nic nenatočil, tam nebyl čas, já jsem tam vjel a okamžitě na rampu, 10 minut, 10 palet a hotovo. No a teďka jedu na poslední nakládku do Paříže. No, otvírej se. A pak letíme domů, jedna vykládka v Brně. Dvě na Slovensku, no a bude čtvrtek večer. Záleží na tom, kam dneska dojedu. No dneska je úterý, ve středu bych mohl dojet na hranice, aspoň na Rozvadov. A ve čtvrtek, no, do Brna, do Senice a k Trnavě a hotovo. Stačilo, ne? A uvidíme, co půjde natočit v té Paříži. Tak, já jsem těsně před Paříží, musel jsem udělat 45, ať nejedu s hodinovým výkonem do Paříže. Protože to by nebyl zrovna dobrý nápad. No a teď valím na poslední nakládku. Mám tam trochu vítr z toho, kde nechám vlek. Asi ho tam někde normálně šlehnu na chodník a bude. Tady mají radar na parkovišti, jo. Tak jedeme. Tak, tady začne to zajímavé za chvíli. Že tam zákaz, není tam zákaz. Já jsem si musel pustit ještě googleáckou navigaci, protože tady Jožkovi nevěřím ani slovo. A kurňa, za krkem mě bolí, nemůžu otočit hlavou doleva. Teď mě tam někdo vrazil, kurňu, když... Nákladňáky tu jezdí, tak je to dobré. Co mě na to řekne Liška? Přetržte jako víc, spíš vlevo. Liška ještě neví, že jsou z trasy. Byla přepočtena trasa. Za 300 metrů jeďte tak nějak vlevo.
navlčím. Já mám tu kameru nějak na křivo. No, teď už to nespravím. Nebo se mi to zdá. Nevím. Ale to je křivý obraz. Mám tady v takových situacích takové divné šimrání v žaludku. Když jsem začínal jezdit třeba do nějakých velkých měst, tak to jsem se ani nenajet. Já byl rozklepaný, jak... Jo, když člověk jel už jenom s tou Ivetou, taky to bylo dlouhé. Jo, kam se, když se tam někam dostanu, kde se s tím otočím a podobně. A jsem dělal před Paříží pauzu a trasu jsem kurňa googlil, jak vztekli. A jedem. Ani nevíš, kam mě vedeš. Gulgo doleva, Liška doprava. Zlatá střední cesta tam není. Já se tak podřazuješ do vysokých otáček. Kam? Já 2 kilometry doleva, ten 2 kilometry doprava. Měl nějak blbne pauza na navigaci, pořád pauza skončila a teďka do příští přestávky vám zbývá 5 minut. Zmatené. Ale kuna, tady je letiště Orly kousek. Akorát vzlítá letadlo, ale já vás mám v držáku kameru, takže to neuvidíte. Já na autobusu necháme vlet. Autobus zajede kam chce.
muset na kruháč. Budu muset na kruháči doleva. Jedem. Tam, kam mě vede Google, tak to by měla být příjezdová cesta pro kamiony do té průmyslové zóny. Metrů, já se musím dát do levého za chvíli. Musím, tam se to zúžuje do jednoho pruhu. Ani brufen nemám nic, že bych si vzal na ten krk. Musím zase koupit. Musím otáčet celé tělo, víte, jak to říkal ten Hrušinský tomu hospodskému. Celé tělo můžeš otočit? Můžu, tak se otáčej celý. Nebo tak nějak to bylo. No vidím tu trasu od Lišky a vůbec ještě, že podle ní nejedu. No ať už jsou odsaď pryč. Doufám, že ten vlek někde na pohodu odpojím. Naložené by to snad mělo být rychle. Že já se tam vlekem nedostanu prostě. No. Já bych to hodil i na jejich parkoviště na osobáky a to je tam tak úzké, že já to tam nesmotám. Tam je 4:30 a bych měl jet druhým výjezdem ven. Za 100 metrů přijďte doprava. Liška mě posílá sice doprava, ale přepočtená trasa. Za 200 metrů zhruba to zatoč jemnou lince doprava. A nezatočím. Byla přepočtená trasa. A jsme tady. Kurňa, proč to není tady širší? Tady jsem ho mohl krásně nechat. Vypáhnul napravo. To háje. Mám to tak 5 km na náklad, vejka musím čumět, jestli někde nebude flek, kde bych to odpojil.
co to je tady, křižovatka, nebo co to je? Jo, to je cesta, to není. Já už jsem si myslel, že je tady záliv. Bohužel není. Až, co je tady? A, přiklopá, to je taky úzké. Pane Kováč, jeďte čtvrtým výjezdem. Já nejedu čtvrtým výjezdem. Kdyby to šlo nějak rychle stlumit ten zvuk. 3,5 tuny zákaz. A jedem. Já to někde jebnu na chodník, potom a hotovo. Kurňa. Těch 20 minut za to neposed. A já jsem na zatím kruháčem, kam mám danou googleáckou navigaci, tak na fotce tam stál, na fotce tam stál kamion. To je taky průmyslová zóna a není tam ani jedno parkoviště. Ani jedno. Ještě je tam nějaké obchodní centrum, tak jedině tam to je vnut. Pane Kováč, řeďte čtvrtým výjezdem. Kde on s tím stál? Ne, tady ne, ještě. Až tady tím druhým. Kde on ten kamion tady měl? To je na mě. Ale já mám nějaký nový informace. Za chvíli přetržte jako víc, spíš vpravo. Vá, kde já to tu nechám? Tak, teďka co tady je?
za 100 metrů se držte jako víc, spíš vpravo a vedle, medle doleva. Jo, tady jsou ty podjezdy, já už jsem se lekl, že je tady někde. Za 80 metrů doleva. Nevím, jestli vám to sestříhám, nebo jestli vám to nechám celé, tady ten záběr, ale to bude dlouhé. To je jedno, kdo bude chtít, tak se podívá. No nic, no já zkusím tam do té druhé ulice, tam jak stály ty návěsy vyplé. Jsou někdy starosti na starém Bělidle. Tak a z tohohle, jestli se vyputáme, tak jsme dobrý. To je tady, a to jsou rampy. Bacha kruháč, jeďte druhým výjezdem. Tak a z tohohle, jestli se vymutáme, tak jsme dobrý. Já tady to na cestě nemůžu nechat, tady je docela provoz. Bacha kruháč, jeďte druhým výjezdem. Tady je slepou. Ale tady se podíváme. Měl ten návěz, kdyby tady nestal. 100 metrů doprava. Tady v tom kruháči byly... Stávali podle Google návěsy. 3. Teď jak si... Zjeďte třetím výjezdem.
všude nacpané osobáky. Mám nakládku tady. Za 200 metrů zhruba, to zatoč doprava. Tady vlevo. A teďka doprava. Počkej, tamhle tady by to šlo nechat. Otočit se někde. Všechno je plné. Tady truháč je. No, tady, jak stojí ty osobáky nalevo, tak tady se tady stávaly návěsy. Takže tady taky houby. A ani to nebolilo, a jsme tady, jo. Za 60 metrů doprava. A hnedle, vedle, doprava. Za 50 metrů doprava. Byla přepočtena trasa. Za 400 metrů to zatoč doleva. Zákaz stání. Ale když tu nechám chvíli vlek, tak se hovno stane, ne? No já se podívám tam. To. Za 100 metrů to zatoč doleva. Na ten chodník, jak jsem toto. Až z toho mám žízeň. Obytné zóny, průmyslová zóna.
aby tam bylo dost místa, abych tam otočil klikou na vleku. Tady to jebnu a hotovo. Ups. Bohužel, doufám, že to nic neudělá v plachtě. Tak, máme odpojeno. Sláva, tak jsme tady. Kde to je to 909? Jo, tady. Bacha, Kováč, jeďte teď druhým výjezdem. No, tak naloženo nemám, protože ti pitomci to naložili někomu jinému, to zboží. Vůbec to nikomu ne, vůbec to neměli nikomu jinému nakládat, vozíme to my. A... No jo, no, Afrika nakládala, no. Tak, já mažu zpátky a něco se doloží v Německu a... Kurňa, to je mrak. Hear me out, hear me out.
tady přede mnou vidíte letiště Orly. Tady v těch místech jsem byl naposled před tak 25 lety. Zhruba. Tak nějak, před 25 lety. No a to letiště je vlastně nad náma, nad tím tunelem. Vlastně ta hala a to. Za 100 metrů se držte jako víc, spíš vlevo. A frčíme. No, takže tady jsme nějak z města venku, najíždím na okruh, takže pak pojedu po Henkové cestě, kdyby náhodou něco bylo, tak to ještě natočím a uvidíme. Tak, nakoupeno jenom to nejhlavnější. A jdeme k autu zase. Pokračujeme dál. Mohla by se mě udělat 45 mezi tím ještě. A ono začíná pršet. Krásné ráno z Francie. Zima je tady jak v carském filmu. Je tady 5 stupňů. Tady kousek vedle bylo 2,1 u Reimsu. Hrozné. Tak se jdeme podívat, jaké mají záchody. A čisté. Tak. Tak, 11. pauza dodělaná a já pokračuju dál na Saarbrücken. A ze Saarbrückenu dál na Česko. Ještě bude nakládka nějaká v Německu, abych to doložil místo toho nákladu, co Francouzi naložili někomu jinému. Místo mě. A jedeme dál, no. Tak snad zítra už budu v Česku. Zítra máme čtvrtek, tak se uvidí. Jinak je tady pěkná krajina, jedu po A4 směrem na, jak už jsem říkal, na Saarbrücken. Takže už tady jsou víc hory. Teď jsem si byl na benzince, jsem na německých hranicách, koupit cigára, říkám, nic, skočím si na záchod, nebudu ochcávat parkoviště. Tady se jde do takového podzemí a baba tam stojí a vybírá peníze, ne? Tak ji říkám, že mám akorát 40 centů, že jedně kartou. A ona, že ne, že mě nepustí. Tak ji říkám, česky, no nic, tak ti ochčuju parkoviště, no, tak co mám dělat, no? Nedělám to rád, ale musím. Baba jedna jedovatá. Špinavé parkoviště ještě k tomu. To je ale fakt takový svinčík, jsem dlouho nikde neviděl. To je dobrý. Schátralé budovy. Pak nádhera. To ve Francii jen tak nepotkáš. To, aby se bál tady čehokoliv dotknout. Tak nic, já pokračuju dál na Schwäbisch Gmund. Já jsem v Německu a ještě jsem tady dokládal 7 paletových míst, 14 palet. To bylo za 10 minut naložené, a i s papírama vyřízenýma.
No a teďka valím do Rakouska, do, myslím, že Wiener Neudorf. Tam vyhodím tady to, co jsem teďka naložil v Německu, a pak pokračuju do Česka. Nevím, jestli třeba nebudu ještě něco vyzvedávat za Vídní. Jsem tam, se tam bere na sklad věci, ale uvidím, nevím. Já potřebuju vyložit toto. A teďka nevím, jestli nepojedu z Vídně na Slovensko, do Trnavy, k Trnavě vyložit. A nebo jak to bude, to uvidím až zítra, takže bych jel Vídeň, Trnava a pak složit do Modřic ještě. Ale já bych potřeboval asi první složit Modřice, protože to je na vleku vepředu, ty palety. To se musím ještě domluvit s dispečerkou. Musím teďka na Shellku natankovat AdBlue. Už mi vyhrožuje, že mi to sníží výkon. Svítí, svítí, svítí. No a pak se uvidí, kde zaparkuju. Kurňa není na tu Francii, tam je to s parkováním úplně něco jiného. Tak, vítejte, dobré ráno. Dneska máme čtvrtek. A já jsem na cestě do Rakouska. A chtěl jsem stávat ve 3 ráno a zaspal jsem mi 5 hodin. Co už. Tady je příjezdová cesta, všechno zasekané. Tady je parkoviště na 100 kamionů, ale nasekaných je tady tak 200. No, já jdu roztáhnout firhaně, nastartovat a valíme. Kde ho mám? Mazla, tady. Můžeme se podívat rovnou, jestli nebyl někdo vevnitř. Jestli někdo neodpojil vlek. Já jsem to nechal schválně vystrčené prdelou trošku víc dozadu, aby se nemohl nikdo postavit za mě. Že stejně stojím na rohu, aby mě zas někdo neorval. Až jo, dobrý. Hadice dobrý. Gumy dobré asi taky všechny. Takže povalíme. Tak já jsem teďka na rakouském Asfinagu. Dívám se, co tady mají v automatech. Tady je místnost, kde si řidiči můžou uvařit a sníst vevnitř. Což je super. Jo, je tady i varná deska, všechno. A jsou tady automaty, ale já myslel, že tady bude třeba nějaká automat na pizzu nebo něco podobného, ale nic tady není. No. Podívám se ještě trošku dál dozadu, ale nevím. Já potřebuji udělat 45 pauzu. Ale tady dál asi už nic nebude, je to jenom tady tahle ta místnost. Jsou tady záchody, sprchy. No, tady už je jenom technická místnost. Ta technické místnosti.
Ale teďka přes den je tam závoda otevřená, ale večer, když jsem jdeš parkovat asi na noc, nevím, nestál jsem tu ještě, tak zaplatíš normálně kartou, dá ti to lístek, napíše číslo, kde máš parkovat a hotovo. Jo, je to docela pěkné místo na parkování. Zatím tady není nic zničeného. Takže toto jsem vám chtěl ukázat, když už jsou tady. Tyjo, tak to bylo málem. Parkoviště jako kráva a málem se tam sejmul dva kamiony. Dá se tady natankovat voda a všechno. Jo, a je tady potom na těch parkovištích ještě elektrika, kde si můžeš píchnout buď auto na nabíječku na kabel, anebo hodíš chlaďák na elektriku. Dobrý, no, je to na A8. Velké jako prase, no. Jo, ještě dodám, že osobáky tady nesmí, je to parkoviště jenom pro kamiony. Zdravím na Slovensko, já teďka jedu od Trnavy na Senicu, v Senici mám vyložit 10 palet, pak pokračuju do Česka, do Moravan, u Brna, tam vyložím taky 10 palet, no a bude víkend. Nějak boleráz, nebo jak se to tady jmenuje? Boleráz, jo. Ryba kebab. Zavřené. Zatvorené ryba kebab. Víte co, už je to takové veselější, se člověk blíží k domovu. Ale mě tady ta cesta jako nějak těšila, prostě v pohodě. Prostě byla to cesta na pohodu, no, jedna z těch dobrých. Kolik to mám ještě? 28 na vykládku. Ta firma ta není ani na Google, je teprve nově postavená v té Senici. Tak jsem zvědav, co tam bude za příjezd, ale mělo by to být v pohodě. Tady se staví statečně, zajišťují se břehy. Papi, já nevěděl, že budete v pátek makat ještě tady takhle. Praga V3S. Na domácí práce a do lesa jako dělaná. No, takže nastala ta chvíle, které jsem se vždycky bál. Za ty 3 měsíce, co šlo všechno hladce, tak je teďka zádrhel na Slovensku v jedné firmě tady v Nové, v Senici. Ve Francii jsem pro ně nakládal zboží, no a samozřejmě to byla jako první nakládka a pak byly ještě 2 nakládky zatím, takže je jejich zboží naložené na vleku, mají tam 10 palet a za jejich zboží je 5 eurovek 40 cm vysokých, které je potřeba vytáhnout a vyložit jejich zboží. Ta ochota tady v této firmě je opravdu neskutečná. Když vám řekne, zajeďte si těch 5 palet vyložit někam jinam a pak přijeďte. Říkám, jestli mě půjčíte paleťák, tak já si to vytáhnu a naložím si to pak zpátky sám. Ne, v žádném případě.
Takže já děkuji tady tímto milému pánovi v kanceláři v téhleté firmě za příjemný pátek, kdy já jsem mohl vyhodit tohleto, vyložit Moravany, kde vím, že bych byl vyložený za 15 minut a jít po 8 nebo 9 dnech v práci v klidu na víkend. Tady tenhle ten pán, ať se mu dobře spí a dobře škytá. Pak takový jinde ve firmách s tím nemám problém, jo, že vytáhnou 3, 4, 5 palet, a aby se dostali k jejich zboží, ale tady tohleto... Jo, říkám, já si to vyložím sám, jestli máte strach, aby se tomu něco nestalo. Jo, ta paleta se nemůže ani vyvrátit, je 40 cm vysoká. To by musel schodit z rampy, aby se ta paleta převrátila. No, takže když to tady takhle shrnu, celá Evropa na klátky, vykládky, úplně v pohodě, a skončíte tady na jednom blbcovi z kanceláře. A ještě k tomu kousek od baráku. Na nic, já vám moc děkuji za zhlédnutí, děkuji vám za lajky. Díky za to, že se mnou jste. Pokud nemáš ještě odběr, vraž ho tam. A přeju vám krásný zbytek neděle a uvidíme se příští týden snad. Tak jo, mějte se, ahoj. Bye.